Ahoj všichni, já vás vítám u tohle videa a dnešní video je Surprise Egg Frozen. Strašně se mi to vajíčko líbí. Je hrozně pěkný a my můžeme jít zase rovnou na něj, takže má tady zase oficiální cedulku BIP. Takže obal vypadá takhle. Tak a první, co tu je, tak je zase pucle. V těchto vajíčkách teda bývá vždycky pucle. Takže takhle teda vypadá. A jsou tam takhle teda jakože Anna a Elsa. A je tam napsáno Enjoy today and love, takže užij si dnešek a lásku. A pak tady máme zase hromadu bonbonů, takže prvně jsou tady takovýhle bonbony, na kterých je Olaf a Anna. Potom tu máme dvě lízátka, kde je zase Olaf a Anna. Potom tu jsou dva takovéhle náramky, kde je Olaf a Elsa. Je to zase ve tvaru kytičky a má to takový ten náramek z bonbonů. A poslední dvě věci jsou teda takovýhle marshmallowny. Takže to je všechno z dnešního videa, je to hrozně pěkný, mně se tady ty vajíčka líbí. Doufám, že se líbí i vám a mějte se krásně, uvidíme se příště u dalšího videa.